Zdraví vás, Láďa Křížek. Krajson Ládi Křížka je zpět. V životní formě vyráží na Best of Krajson Tour 2017. Hvězdná sestava zavítá do 7 českých a moravských měst. Brno, Ostrava, Zlín, Karlovy Vary, Česká Lípa, Hradec Králové, Praha. Tady zazní největší hity Ládi Křížka a chybět nebudou ani z brusu nové pecky. Poprvé se na samostatném turné představí hvězdný bubeník Mike Terana a kytarista Roland Rappo. Best of Krajson Tour 2017. Speciální host turné jsou havířovští Bastard. Před prodej vstupenek www.ladakrizek.com.